Tak zdravím, ukážu vám, jestli teda ta zbraň opravdu funguje. Takže to se nějak otevře, že jo, to funguje. Sem dáte tu baterku, takhle to se napojíte. Jo, takhle to sem dáte, zandáte, zavřete. Tak. Jo, takhle to prosím zavřete. Opačně. Tak. Tak jsem v té střelbě se vám chtěl ukázat, ještě tady. Tam zase má prostě sundat. Jo. A je to sundaný. Místo toho z toho zaměřovače si tam můžete dát třeba kolimátor nebo optiku, ale optika je jako spíš na ty snipy, takže spíš ten kolimátor teda, jo. Takže jaký on má, tam dáte. Takhle v pohodě. Tak. Tady jsou dva zásobníky, oba dva jsou točáky, to znamená, že tam nasypete, já jen třeba dejme tomu 30-40 kuliček a natočíte, ono vám to pak bude střílet. Tak jo, sem dáte, já tam bohužel to jako z kuličky nemám, protože já chci taky dát nějaký a mám jich málo, jo. Tady, to je zamčený, takže to nestřílí. Takhle, když chcete jako rychle, jo, a tak když mám. Jo, ještě tam teda dáme tu baterku, protože vlastně by mi to takhle nestřílelo. Tam to chci ukázat, že to opravdu jako funguje, jo, protože jasně chápu, že je lepší to vidět. Prostě. Tak, jo, takže dám auto nebo semi, já dám auto, jo, střílí to, jo, ještě dejte hlavně ty kuličky, jak to má to, jenže v tom videu to stejně neuvidíte, protože ty kuličky nebudou vidět, ale střílí to, podává to dobře, docela i rychlost, takže když dám to auto, tak těch 14-15 za tu sekundu určitě dáte, jo, jako, to jsem, no. Tady můžete si změnit i to předpažbí, jo, že si vyndáte oboje ty části, dáte si to za kovový jako rys a můžete si tam dát třeba úchyt taktické, jo, nebo cokoliv. Takže takhle. Jo, a když to chcete na dálku, že jo, to vlastně. Tady jakhle nabíj, že jo. Takže víc nevím, co jich k tomu tak řekl. Ještě jenom to na zásobníku, tady se takhle to mačkne, vysune. A zásobníky jsou venku. Tady je potom nabíječka, ještě vyndám tady tu baterku. Mám baterku. Tak. Se jak říkám, jo. Tak. A to bylo takhle bez toho. Jo, konc takhle. Dám tam teda ten zásobník, ať si ještě prověříte. Takže takhle se k tomu všechno bude patřit. Kuličky jsou v zásobníku. Jo, takže takhle. Sejívám to. Jo. Ještě je popruh, ten mám, ale ten jsem si nepřines. Ale taky samozřejmě k němu bude. Může být jenom jednobodový, anebo tříbodový. Já radši teda používám ten jedno.